Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska to je opuštěný Urbex. Kamo, tady je kolo. Bročum. Kamo, je to tu celkem malé. Za 1000 odběratel si tady z toho uděláme bunkr. Kámo, jestli. Jdem na to. Tak jož, vem si tady kameru. Jo, a on mi nemyslel odběru. Ta lajku. 1000 sběrů už máme. Počkej, myslíš, že to nějak vylezu? Jestli to dáš? Já se na taky půjdu podívat. Kámo, budou tady jako na petard. Počkej. Já si vyzleču. Tohle dozadu, abyste měli dobrý pohled. A tahle to tam vypadá, tam ještě nějaká jiná chata. Tady celý areál. A jo. Lidí, tak tady, my zatím prostě máme tady to. Kámo, jestli tady ale někdo vlastní a udá nás na policii. Tady ten plot, to mě štve. Počkej, vem si kameru a zkusím přelez plot. Jo, lidi. Jestli se na tohle dívají hovorci, tak sorry. Počkej. Já vám dám tady dobrý pohled. No, to je takhle dobrý. Já jsem tu. No to. To se přesně bojím, no. No, vem si kameru. Tam je boxovací pytel. Si děláško. Kam vezmem? Tak jo. Jak budu zkusit přelet? Protože sorry za to, že se to třese. Kamo, čumte. Nevím, jestli je to boxovací pytel, ale vypadá to tak. Kámo, já mám extrémní strach. Jestli se to propadne. No. Jdi tam. Jo. Ale já si nedostanu zpátky. Dostaneš. Když ten mi bude pomoct. Ne, Šimon, nelez tam je pes. Právě, to se to bojím. Kámo, tak to je close. Kámo, lidi, dávejte nám za tohle odběr a like. Kámo, jestli se tohle propadne, tak to dám na, kámo, tak tohle bude skandál. Šimon, na kameru. A my už teda, tohle je takový menší urbex, jenom jsme na prostě tady jeden na kole. A najednou jsme to viděli. Tady jsme si řekli, že to tady natočíme. Jo, 1000 lajků a půjdeme to tady prozkoumat. Jo. Jinak tady můžete vidět ještě nějakou nastavbu. Jo, lidi, kdybyste nevěděli, jaké kolo si vybrat, tak jasně, že je to náš oblíbený Giant. Čumte, jak hezky vypadá stylově. Nádhera. Dvojitá odpruž. Nádhera. A ještě tady máte tohle kolo. Takové klasické kolo, chápete lidi? Takové hezky na výšku. Máte úplně perfektní. Terén celkem. Úplně nejhezčí. A i tady hezky flaštičky. A i Foxku tady máme. Jo, Fox. Kupujte rukavice, mají dobré. Máme na ruce. A začněte nás sponzorovat. Jo. Specled je taky dobrý sponzor. Jo, ještě Planet Bikes, nejlepší taky sponzor. Jo? Nakupujte od nich kola. A to je pro tohle video vše. Tak jo, loučíme se, čau.